esquecer, Mario. Já te viděl. Ups, utečme. Podělit. Nedotýkej se toho, je to moje. Já tě viděl. Kdo jsi? Pomoc! Moc si toho teda neukradl. Rozchod. Nepočítejte se mnou. Matko! Moc si toho teda neukradl. Robine, ukaž mi, co jsi udělal. Prohlédni to tam. Kdo jsi? Strážte mě! Tahle jsou nějací nebezpečí. Chystáš se zemřít nebo co? Vrať se! Kdo jsi? Otravo! To bolí! Ha! Zdej se! Nakonec si neměl štěstí. Look,
vraťte se zpátky. Prohlédněte to tady, jděte! Tamhle jsou. Kryjte já se, do zady! Lukostřelci, dozadu! Co ten simulant dělá? Pane. Je tu někdo? Kdo jsi? Chystáš se zemřít nebo co? Pane, není to nic, pane. Dost. Nehýbe se. Vojáci, do útoku! Nehýbe se. Ukaž mi, co jsi dělal. Pokračujeme. Hraňce! Ukaž se! Nehýbe se! Stát! Ohlas se jménem! Ukaž mi, co jsi udělal! Je šikovný. Vojáci, do útoku! Dodržujte vzdálenost střelby, verbeži. Útok! Spojník! Oh. Ah.
nikdo ničemu. Žlutokrecháči! Já tě viděl! Lukostřelci! Však uvidíš! Dozadu! Do střelu, chladůvec, to není špatné! Bando ničemu! Jsou z toho znova! Ty tam, stůj! To bolí! Já tě viděl! Dodržujte vzdálenost střelby, vermeži! Prece! Vermeži! Zkus to znova! Co? Kdo? Vůbec to není špatné! Já tě viděl! Zkus já ti ukážu znova. Určitě. Otravo, ukáž se. Palmuj, můj dobrý pane, zkus to znovu. To bolí! Bando ničemu. Dobrý večer. Můj dobrý pane. Nehybe se. Ohlas se jménem. Vojáci do útoku. Dej se. Braň se. Já ti ukážu. Já ti ukážu. Já ti ukážu, určitě. Pokračuj. Zkus to. Dej se. Dozadu. Nakonec si neměl štěstí. Ty tam jsi. Neutíkej pryč. Já ti ukážu, co jsi udělal. Dozadu. Já ti ukážu, určitě. Já ti ukážu. Lukostřelci. Dozadu. Dej se. Stát. Vrať se. Matko! Co to dělá? Já tě viděl. Ale on je mrtvý. Já ti ukážu. Moc si toho teda neukradl. Vůbec to není špatné. Kluk? Co? Kdo? Matko! Rychle, vraťte se zpátky. Prohlédněte to tady, jděte! Kdo jsi? Ty tam, stůj! Já tě viděl. A! Ne! Je tu někdo? To bolí! Šípy! Thank you.
kluk? Kdo ty tam? Stůj! Já tě viděl. Jsi v pořádku? Útok! Ohlaš se jménem! Zkus tohle! Ne! Rozchod! Ne! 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 Hej, kdo tam? Ohlas se jménem! Vraň se! Šimeň! Neutíkej pryč, babělče! Ohlas se jmenem! Dostanu tam! Ty tam, stůj! Druhý! Ne! Ne! Ohlas se jmenem! Braň se! Zkus tohle! Stůj! Neutíkej pryč, babelče! Braň se! Hej, kdo tam? Ne! Jsi v pořádku? Ohlas se jménem! Ne! Braň se! Hej, kdo tam? Útok! Zkus tohle! Ohlas se jménem! Ochutne! Ne! Ty tam, stůj! Vojáci jdou za tohle! Kávali! Ohlas se jménem! Šibeniční ptáku! Nakonec si neměl štěstí. Hej ty tam, nehýdej se! Ohlas se jménem! Ochutnej tohle! Hraň se! Nehýbe se! Ukaž mi, co jsi udělal! Stůj, nebo uvidíš! Neměl by... Robin. Hej ty tam, nehýbej se! Ohlas se jménem! Nebo uvidíš! Braň se! Se hodí, seber to. Hmm.
Já tě viděl. Bando ničemu. Já tě viděl. Rozkval. Jsem jenom soustrast, tu češníku. Rozkval. Já ti ukážu, určitě. To bolí! Nehybe se. Otrap. To bolí! Rychle, vraťte se zpátky. Ne! Co? Kdo? On spí? Jsi v pořádku? Ohlas se jménem! Já ti spej to tam! Braň se! Stát! Staň! Kdo je tam? Ukaž se! Knopi! Já tě viděl! Nehybej to tam! Braň se! Ochutnej tohle! Co tady dělá? Neutíkej pryč, babělče! Pokračuj! Dej se! Chystáš se zemřít? Stát! Já ti ukážu, určitě! Otrava! Braň se! Dej se! Nech toho připrav! Stát, křupané! Zkus to znovu, vůbec to není! Jsem připraven. Já tě viděl. Spojník, stát, nehybe se. Nepřítel, do útoku. Dej se. Rozesmíváš, ne? Já tě viděl. Zásah. Spojník. Nehybe se. To je všechno. Já tě viděl. Seber to. Je tu někdo? Mami! Pokračuj! Co je tam? Kdo? Ukaž se! A to si říkáš bojovník? Útok! Vojáci do útoku!
Útok! Ukážu. Kdo je tady? Takže prý... Ukaž se. Ha! Nakonec... Jdeme, jdeme! Víc! Zdálo se mi, že slyším ho. Jdeme, jdeme! Krejte se! Tamhle jsou nějací kouzelnice, ale počkej! Nic necítím. Zkus to. Raň se! Já ti ukážu, učitel! To bolí! To bolí! Připrav se na smrt, chodče. Útok! Já ti ukážu! Lupiči! Neutíkej pryč, babělče! Já ti ukážu, určitě! Rozchod. Ne! Rozchod.
já ti ukážu, určitě. Kápa! Ne! Šibe! Kdo je tam? Ukaž se! Kdo jsi? Dej se! Spojník! Já ti ukážu! Kápali! Kápali! Otravo! Jak? Moc si toho teda neukradl! Ne! Ukážu! Chystáš se zemřít! Hej ty tam, nehýbej se! Ohlas se jménem! Zelenáč! Hej, kdo tam? Zkus tohle! Tam. Co? Kdo? Zkus tohle! Stát! Braň se! Ohlas se jménem! Já tě viděl. Co tady dělá? Hej, kdo tam? Ohlas se jménem! Vrať se! Hlubek! Ohlas se jménem! Braň se! Zkus tohle! Jménem! Co? Kdo? Braň se! Rozchod. Je tu někdo? Kdo jsi? Kápali! Ne! Kdo je tam? Ukaž se! Ty tam, stůj! Já ti ukážu, určitě! Ne! Ne! Hej, kdo tam? Stát, křupane, vůbec to není špatné. Rozesmíváš, ne? Hej, kdo tam? To je vůbec to není špatné. Jsi v pořádku? Umírám. Ohlas se jménem. Šimol. Buran.
dost. To bolí! Já ti ukážu určitě. To bolí! Lupiči! To bolí! Ne! Ne! Je mrtvý! Kdo lupiči! To bolí! Ne! Pokračuj! Hej, kdo tam? Ohlasej mě! Zkus to! Otrava! To bolí! Zkus tohle! Lupiči! To bolí! Vermeži! Zkus to! Chystáš se zemřít? To bolí! Vůbec to není špatné! Zbavělče! Vůbec to není... Vermeži, ptáku! Dostřehu, zloději! Zbavělče! Já ti ukážu určitě. Vůbec to ne. Ty tam, stůj. Kdo jsi? Ha! Vůbec to není špatné. To je všechno? Vůbec to... Ničemu. Pomoc, spojník. Robin. Hej, kdo tam? Ohlas se jménem. Pomoc! Braň se! Hej, kdo tam? Zkus tohle! Vermeži! Já ti ukážu! Moc si toho teda neukradu! Nehýbej se! Pomoc! Ničemu! Zdej se!
Šance, počkej. Dozadu. Já ti ukážu. Hej ty tam, nehýbej se. Dozadu. Já ti ukážu, určitě. O, to bolí. Vrať se. Stůj, nebo uvidíš. Ne. Snížil jsem nízko. Kaupor! Já ti ukážu, určitě. Kaupolí! Lupiči! Kaupor! Ničemu. Pomoc! Co to dělá? Já ti ukážu. Hej, kdo tam? Ty tam, stůj! Hej, kdo tam? Utok! Zkus to! Ne! Co ten simulant dělá? On spí. Jsi v pořádku? Vermeži! Bando ničemu. Konečně. Do ničemu. Ohlas se jménem. Ty tam, co ten simulant dělá? Vojáci do útoku! Rozklad. Co tady dělá? Šibeniční ptáku. Bando ničemu. Šibeniční. Bando ničemu. Hej, kdo tam? Bando ničemu. Bando ničemu. Do ničemu. Jsi v pořádku? Braň se! Zkus tohle! Co tady dě... Ty ta bolí! Kaupolí! Ohlas se jménem! Oh, oh,
Mí věrně. Hej, kdo tam? Ničemu. Předu, pochodem, chod! Zdálo se mi, že slyším hluk. Hluk? Co? Kdo? Rychle, vraťte se zpátky. Já tě viděl tam, stůj! Do řady! Co to slyším? Já ti ukážu! Moc si toho teda neukradl! Já ti ukážu! Luk? Lukovčeci! Hej, počkej! Tamhle jsou nějací nepřátelé! Útok! Já ti ukážu! Dostanu tě! Útok! Já ti ukážu! Dostanu tě! Já ti ukážu, určitě. Tohle jsou nějací nepřátelé. Tady jsem připraven. Prohlédněte to tady, jděte! Je, prohlédni to tam! Tamhle! Stát, křupané! Nehyďte se, křupané! Vojáci jdou to do střelu, zloději! Potřebuji dobrovolníky. Mám plán.
Potřebuji dobrovolníky. Anglie tě potřebuje. Můžeš se mnou počítat. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Jdeme. Prohlédněte to tady! Jděte! Vojáci do útoku! Hlutostřelci! Dozadu! Permeži myší! Já tě obpálí! Dostanu tě! Ukaž mi, co jsi udělal, zbojník! Stát, křupane! Nekam! Hej, počkej! Tohle! Dostanu tě. To je pro tebe. Ha! Kdo jsi? To je pro tebe. A co si říkáš, bojovník? Moc si toho teda neukradl. Pokračuj! A co si říkáš, bojovník? To je pro tebe. To bolí! Kdo jsi? Pokračuj! Kdo? Ha! Pokračuj! Potřebuji dobrovolníky. Buď opatrný. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný.
Velmi se slyším hluk. Do střehu, zloději. Co? Vůbec to není špatné. Já tě viděl. To je všechno? Vůbec to není Však špatné. Však uvidíš. Stát, Zamířit. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Do střehu, zloději. Vůbec to není špatné. Rozchlad. Umírám. Rozchlad. Beze mne. Zbojník. Ty tam, kůj, nehýbej se. Tamhle jsou, rozměrně. Podívejte. Dodržujte vzdálenost střelby, verbeži. Zbojník. Rozchlad. Vermeži! Spratku! Stát, křupane! Zbojník! Já tě viděl! Kdo je tam? Ukaž se! Tady jsem připraven! Dodržujte vzdálenost. Dodržujte vzdálenost. Dodržujte. Já tě viděl. Hluk? Co? Kdo? Rychle, vraťte se zpátky. Slyším. Útok. Nic necítím. Já ti viděl. Ještě mě. Vermeži. Zemři. Vrce. Pokračuj. Potřebuji dobrovolníky. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný.
Ať je s tebou odvaha. Prohlédněte to tady, jděte! Jdi a prohlédni to tam! Tamhle! Kdo jsi? Stát, křupane! Já tě viděl! Strážte mě! Já ti ukážu! Jděte to tady! Jděte! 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 Jděte to tady, jděte! Ty tam, rychuj! Počkej! To zapálí! Zapálí! Takže to vypadá, že to budu... Já ti ukážu! Počkej! Do střehu, zloději! Se hodí, seber to. Takže to, co jsi... Robin! Jele! Robin Hood! Za moje ruka! Za moje ruka! Robin Hood! Stráž ke mně! Robin! Robin, to ještě... Hej, to tam! Stůj! Stát! Hej, pojď! Stát, křupane!
Já ti ukážu, určitě. Tady jsem připraven. Kupředu, pochodem vchod! Prohlédněte to tady, jděte! Je, prohlédni to tam! Tamhle! Je tu co někdo? Já nechám, hlasi! Pokračuj! Já ti ukážu! To se hodí, seber to. Matko! Utíkej! Utíkej! Cože? Dost! Stráž ke mně! Kdo je tam? Ty tam, stůj! Vrať se! Kryjte se, střílej luky! Z tohle! To bolí! Ty tam, stůj! To bolí! Kdo jsi? Zkus tohle! Kdo jsi? To bolí! Nepřítel, do útoku! To bolí! Vůbec to není špatné. Otravo! To se hodí, seber to! Kupředu, pochodem vchod! Prohlédněte to tady, jděte! Je, prohlédni to tam! Tamhle! Je tu někdo? Kdo jsi? Já tě viděl! Hej, takhle jsou nějaký moci tohle teda neukradlo! Aaaaaaah!
To se hodí, seber to. Se jménem. Útok! Pokrač. Co je tohle? Co to je? Poplach! Poplach! Hej, tamhle jsou nějací nepři... Pane! Co je tohle? Pane, tamhle, pane! Zakroutím mokrkem! Rychle, vraťte se zpátky! Útok! Hluk? Do útoku! Hej, kdo tam? Ne! Ohlas se jménem! Ochutnej to! Střelby, verbeži. Co ten simulant dělá? Já ti ukážu. Jdou tvým službám, pane. Je a prohledí to tam. Se mnou nepočítejte. Kápa. Kdo jsi? On spí. Hej, počkej. Zbuď já se. Ti ukážu. Co to dělá? Pokračuj. Kápa. Dodržujte vzdálenost střelby. Já ti ukážu, určitě. To bolí! Pokračuj! To bolí! Počkej! Tok! Lukostřelci! Je a prohledí to tam! Do útoku! Zkus tohle! To bolí! Je a prohledí to tam! Já ti ukážu, do určitě! Do útoku! Lupiči! To bolí! Vraťte! Dělem! Ty tam stávám! Dělá. Co? Zkus tohle! Dělej, ty tam, stáváš, určitě. Do útoku! Já tě viděl. Kdo jsi? Pane, lupiči! Já ti... Dodržujte vzdálenost. Počkej, počkej, počkej. Hej, kdo tam? Já tě viděl. To bolí! Ohlas se jméne! To bolí! Ne! Ne! Zbuď se! Jsi v pořádku?
Co tam dělá? Stůj! Hej, kdo tam? Kápor, kápor! Ohlas! Co ten simulant dělá? Ne! Rozchod! Ne! Ne! Můj dobrý pane Almužu. Ty tam, stůj! Jdou do kápor, kápor, kápor! Prale! Vojáci do útoku! Braň se! Já tě viděl. Nervežím se. Ohlaš se jménem. Braň se. Nehybe se. Ohlaš se jménem. Kdo? Rau. Ohlaš se jménem. Braň se. Útok! Ohlas se jménem. Zabíraň se. Okamžitě. Ochutnej to. Robin. Ty beslas se jménem. Kápo! Dej se, nakonec. Skvěle, Robin Hood. Hej, počkej! Albu, můj dobrý pane Albu. Skvěle! Robin Hood! Jak je šikovný! Kde tam? Jdi tam! Nehýbej se! Vojáci do útoku! Pokračuj! Lukostřelci! Vrať dozadu! Nehýbej se! Lupiči! Vojáci do útoku! Zbabělec! Odpadlý spojník! Já ti ukážu. Počkej. Dozadu. Mi, co jsi udělal. Jdeme, jdeme. Ke mně. Kdo jsi? Kdo je tam? Já tě no, si toho teda neukradu. To bolí! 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 Já ti ukážu, určitě. Kdo jsi? Už tohle! Dostanu tě! Chystáš se zemřít, pane. Nebo co? Nepřítel, do útoku! To bolí! Vůbec to není špatné! No, co to dělá? Vůbec to není... Dej se! Tak budeš vstávat?
To se hodí, seber to. Kupředu, pochodem chod! Kupředu, pochodem chod! Co tady dělá? On spí? Dodržujte vzdálenost střelby, verbeži. Kdo si jen tak leží? Do útoku! Pokračujeme. Kapolí! Stávej, ty lenochu. Já ti ukážu, určitě. Kapolí! Kdo si jen? Co to dělá? Vermeži. Zdá se, že jsem něco zaslechl. Tak budeš vstávat? Já ti ukážu, určitě. Kapolí! To není špatné. Kdo? Já ti ukážu. Co tady dělá? Co to dělá? Já ti ukážu. Tak budeš stávat? Buď se. To se hodí, seber to. Co je tam? Ukaž se. Hej, počkej. Já ti ukážu. Chystáš se zemřít, nebo co? Pokračuj! Vojáci, do útoku! Dej se! To je pro tebe! Lupostřelci! Dozadu! Kapolí! Zbabělec! Baba! Odpadlík! Já ti ukážu, určitě! Kapolí! Kapolí! Ne! Rozchod. Stát, křupané, však uvidíš. Já ti ukážu. Chystá. Takže to vypadá, že dej to budu muset dělat sám. Nakonec si neměl. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Zkus to. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Matko! Hej, to tam! Zkus tohle! Umírám! Můj dobrý pane Almužu.
ty tam? Stůj! Já ti ukážu! Pokračuj! O to bolí! To bolí! To bolí! Almužnu, můj dobrý pane Almužnu. Mířil jsem nízko. Almužnu, můj dobrý pane Almužnu. Ne! Ne! Další a další. Kdo jsi? Já ti ukážu. Nejde tam, nehýbej se. Lukostřelci, dozadu. Zbojník. Kdo jsi? Mami. To bolí. Já ti ukážu. Nepřátelé, poplach. Chystáš se zemřít nebo co? Ne! Lukostřelci, dozadu! Vrať se! Ohlas se jménem! Chystáš se zemřít nebo co? Hej ty tam, nehýbej se! Stůj nebo uvidíš! Dobrý pane Almužnu. Kdo je to? Mířil jsem nízko. Hej ty tam, nehýbej se. Ničemu. Pokračuj! Hej, kdo tam? Útok! Zkus tohle! Pomoc! Bolí! Já ti ukážu! Pak pokračuj! Druk? Ničemu! Ty tam, stůj! Vrať se! Já ti ukážu, určitě! To bolí! To bolí! Zelenáč! Stůj! Nehybe sát! Hej, na kdo tam? Pokračuj! Chystáš se zemřít nebo co? Dozadu! Stráž ke mně! Určitě! Stráž ke mně! Luka, bolí!
Tamhle jsou. Ano, pane. Hraň se, tam se to bude. To bolí. Kdo jsi? Hej, počkej. Tamhle jsou nějací nepřátelé. Lupiči. To bolí. Chystám se tě zabít. To bolí. Kdo jsi? Já ti ukážu, to není špatné. To bolí. Vůbec to není špatné. Já ti ukážu. Do střehu, zloděj. Vůbec to není hej, špatné. Hej, počkej. Vůbec to není špatné. Vůbec to není. Zkus to znova. Hej, počkej. Já ti ukážu. Do střehu, zloději. Vůbec to není špatné. Vůbec to není špatné. Já ti ukážu. Rozesmíváš mě. Já ti ukážu. Vůbec to není špatné. Jdeme, jdeme. To se hodí, seber to. Já tě viděl. Ty tam, stůj! Dozadu! Lukostřelci, dozadu! Já ti ukážu, určitě! To bolí! Rozchod. Rozchod. Ne! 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 Proč to je takhle chvíli? Však uvidíš. Je mrtvý. Skvěle, to není špatné. Co je to? Zkus to znova. Kdo jsi? Vůbec to není špatné. Hraň se. To je všechno. Ty tam, stůj. Hraň se. To je všechno. Ty tam, stůj. Hraň se. Já ti ukážu, určitě to je všechno. Počkej. Zásah. Hraň se. Útoku. Já ti ukážu, hraň se. Zesmíváš mne. Zkus tohle. Útoku. Lupiči. Zkus tohle. Já ti ukážu. Já ti ukážu. Hraň se. Uchutnej to. Umírám. To bolí. Útoku. Dostanu tě. Zkus to. Ukážu. Ha. Já ti ukážu. Moc si toho teda neukradl. Ne! Ne! Rozchod. Ohlas se jménem. Poplach! Poplach! Ochutnej tohle! Ochutnej tohle! Ah!
se jménem. Poplach! Poplach! Oh. Útok! Mrtvý! Je mrtvý! Spojník! Rozchod! Já ti ukážu! Pokračuj! Chystáš se zemřít nebo co? Chystáš se zemřít nebo co? Pokračuj! Já ti ukážu! Chystáš se zemřít? Pokračuj! Já ti ukážu! Já ti ukážu! Chystáš se zemřít nebo co? To je pro tebe! Já ti ukážu! Pokračuj! Chystáš se zemřít nebo co? Já ti ukážu, moc si toho teda neukradl. Braň se! Vojáci, já ti ukážu! Pokračuj! Já ti ukážu, zemřít nebo co? Hej, počkej! Já ti ukážu. Staň! Stůj! Olmuž, můj dobrý. Ty tam, nehybe stůj! Se. Já ti ukážu, určitě! Kde ty tam, stůj! Ukaž se! Neutíkej pryč, babělče! Vojáci jdou z okou! Počkej! Ohlas se jménem! Ochutnej tohle! Ohlas se jménem! Stop! Kdo jsi? Já? Nemá... Ať vyhraje ten nejlepší. Oh. To byla pěkná hra. To byla pěkná hra. Překvap, jaký tosk. Starej se o Anglii. Odpočít. Oh. Ah!
pokračuj! Chystáš se zemřít, nebo co? Já ti ukážu! Bondo, ničemu! Ty tam, stůj! Já ti ukážu, určitě! Kápo! Kápo! Dej se! To je pro tebe. Jsi v pořádku? Kde jsi? Já ti ukážu. Moc. Je tu někdo? Pokračuj! Pak pokračuj. Předu, pochodem, chod! Potřebuji dobrovolníky. Anglie tě potřebuje. Mám plán. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný. Ať je s tebou odvaha. Buď opatrný. Kdo jsi? Nehýbe se. Já ti ukážu. Já ti ukážu. Je tu někdo? Ha! Kdo jsi? Nehýbej se! Stůj, nebo uvidíš! Stát, křupane! Takže to vypadá, spátky, že to bude svá stanoviště! No, my nespíme ve službě! Však uvidíš! Kde je tam? Nehýbej se! Nebo uvidíš! Ukaž mi, co se... Takže to vypadá, že to budu muset udělat hej, sám! Počkej! Do střehu, zloději! Je tu někdo? Já ti ukážu! Nehýbej se! Ničemu. Dej se! Stůj, nebo uvidíš! Co je to? Mířil jsem nízko. Stůj, nebo uvidíš! Proč tu jen tak leží? Pomozte mi! Prosím, pomoct! Nebraň se ničemu! Vůbec to není špatné! Zásah! To je všechno? Vůbec to není... Umírám!
pomozte mi! Prosím, pomoc! Stát, pane! Však pomoc. Uvidíš, nechám pomozte to tak. Mi! Prosím, pomoc! Dostřehu, zloději! Rozesmíváš mě. Takže to vypadá, že to budu muset udělat sám. Však uvidíš. Vůbec to není špatné. Jaha! Nehybte se, pane! Nechám. Takže to vypadá, že to budu muset udělat sám. Jaha! Vůbec to není špatné. Umírám! Vůbec to... Do střehu, zloději! Zbavělče, žlutovřicháči! Vůbec to není špatné! Vůbec to není špatné! Umírám! Umírám! Omdle! Umírám! Prosím, pomoc! Je tu někdo? Zdá se mi, že jsem něco zaslechl. Však uvidíš. Ochudrata! Ukaž se! Sejmene! Útok! Braň se! Já ti ukážu. Ptej se. Ohlas se jménem. Ohlas se jménem. Hej, kdo tam? Útok! Stát, křupa. Ochudnej to, stát. Ochutnej tohle! Ohlas se jménem! Hej, kdo tam? Útok! Ohlas se jménem! Útok! Zkus tohle! Do střehu, zloději! Vůbec to není špatné! Umírám! Umírám! Bojovník, to je pro tebe. Vrať se! Však uvidíš. Ty tam, stůj! Já ti ukážu, určitě! Do střehu, zloději! Vůbec to není špatné! A to si říkáš, bojovník? Kup
dopředu, pochodem vchod! Co to je? Pane? Co je to, vojáku? Oh, pivo, pivo. Vojákovo pohodlí. Pivo! Dost! Tamhle jsou. Utáci jdou v hranice! Dej se! Hej, kdo tam? Zbojník! Zkus to! Hranice! Verbeži! Kdo? Já ti ukážu, určitě! Ochud! Raň se! Ochutnej! Hej, kdo tam? Hej, ty tam, nehýbej se! Útok! Mířil jsem. Já tě viděl. Co to dělá? Rozchod. Běžím domů. Bardzo ničemu. Zamířit? Bardzo ničemu. Dodržujte vzdálenost střelby, vermiši. Braň se! Co? Kdo? Útok! Já tě viděl. Dodržujte vzdálenost střelby, verbeži. Verbeži. Rozchod.
sejmenek! Útok! Braň se! Útok! Šibeniční ptáku! Útok! Neutíkej pryč, babělče! Princian. Zajměte ho. Jsem z... Moje ruky. Návis. Ty jsi mě porazil. To je